Zdarec, vítám vás u nového videa. Dneska to bude opět z hry Brawl Stars. Dneska si odevřeme Big Boxy z Brawl Passu. Je to z toho důvodu, že za 2 dny a 18 dní končí. Ještě nějaký nazbírám, ty si tak odevřu. Mám tady úkoly za 500 a za 250 a za 250. Akorát je plním tak dlouho a propad jsem tolik trofejí, že no prostě mi to už nejde ta hra. Takže si odevřeme těch 42, doufám, že nám něco padne, protože hodilo by se něco, třeba nějaký Star Power nebo gadgety. Mám 99 gemů, což je taky pěkný číslo. Sice to není na další Battle Pass, teda Brawl Pass, což je škoda, protože tam má být ten Flu, nebo já nevím, jak se jmenuje, prostě je ten sněhulák, který je celkem pěkný. Jdeme na to, první Big Box, tak a nic. Super, jo, ještě Jenna vlastně nemám na max, nebo na max, nemám na ně ještě všechny body ani. Tak pojď. Nic, super. O, něco tam je. Tak co tam bude? O, gadgeta na Sprouta. Jo, to ještě nemám, takže teď bych měl mít Sprouta na max, úplně na max. Tak ještě nemám, okay. Tak jdeme na další, ani. Jo, je tam 200 double tokenů, nice. Ty se budou hodit, či je na příští battle pass, i když já s ním utratím asi teď, no to nevadí. Tak něco, pojď teď Jenna jako super, ale... jo, už. Tak nic, super. Tak jsme odevřeli 8 boxů. A padla zatím jedna věc. A tak 32 před náma, tak třeba kdyby si ten Jin dal na max, že už bych měl všechny tokeny potřebný, tak třeba by pak padlo něco, já nevím, jestli to funguje, že pak větší šance, že vám něco padne. Nevím. A z panáčku mi chybí už jenom legendy, tak co, třeba nějaká legenda hodila by se? Třeba Ember, to bych bral pen nahne. No jako, jakoukoliv legendu bych bral, ale Ember bych jel nejvíc, protože tam je přijde asi nejlepší. A nic. Jako padá docela, o, něco tam je. O, gadgeta, teda Star Power. Na kolet a další, tak jdem, tak už padli. Dobrý, jsem se ale, že mi zmizel boxík, protože tam zmizel číslo, ale box se neotevřel. A, tak už máme na max Jina, takže teď už když tam bude jednička, tak víme, že tam něco je jiného než Jin. A? Vůbec nic. Takže ještě 20 je na boxíku, teď jsme v půlce. Teď to bude rychlejší, protože tam nic bejt nemůže jiného než něco nového. No tak aspoň nějaký coiny padaj a double tokeny, nice. 15, tak pojďte něco. 12. 12. No, tak to je pohoda. Dobra, tak pojď. A? Nic. Škoda. Samý kojné, už jich ani nepadá moc, jako 93, když někdy padne 100 pade, to je jako celkem boničem. No teď zrovna 100 pade. A? Nic. 200, nice. 158. Nic. 150. A poslední box. Tam podle mě nic nebude jako, ale na nic. No takže aspoň nám padly dvě věci. Takže to je docela dobrý, tady je, že Sprout sežere keř a dá mu to 2000 životů, což jako je dobrý. Pak tady máme tu Star Power na kolet. A ta Trixie je mnohem hezčí jako než ta základní. Takže jako máme skoro 10 000 korun. A 10 000 korun, lidi, já si myslím, že tahle challenge bude fakt hodně napínavá. Takže, vzal jsem si dovolenkáře. Protože ten je super a vyzkoušíme pak jeho gadgetu samozřejmě, že jsem si nechal nahitovat. Nečekaně, když to je healovací gadgeta. Tak, ne, no. Jako mám na něm zatím rank 10, protože já jsem se snažil plnit úkoly, protože včera jsem tady měl třeba, já nevím, 15 úkolů. A nebyly tam zrovna na ty nový brawlery, takže ty se moc nevylepšil. Co se ranku týče, jako jo, vylepšil, protože minule byl jako úplně jako jednička, teď jsou většinou kolem desítky všichni ty nový. A teď to vyzkoušíme? Jo, 2000 instant, což je strašně super. Tak pojď, a po Gailovi, nice. Další Gail, Jirka, Jirko, nazdar. Já myslím, že už netočíš, no jako on neznamená, že točíš, jako, no to je jedno. A je Jirka, umřel. Jak ne? Ne, kamo, jízvo, 250 HP, tak pojď, umři. Jo, tak mám fakt dobrý aim. No jak to spravo, to ještě úplně, o tak teď jsem to udělal, ani nevím jak. Ne, zeď. Ne, jo, nice, je po ní. Tak, a ještě někdo je, nevím vůbec kdo, protože my jsme tady tři už docela dlouho. Jo, tak asi tučňák. O, já jsem po něm hodil dvě, ty letěl úplně jinam, ale letěla na něj jedna, ale asi mu dala dva hity, nebo já nevím jako, to jsem úplně nepochopil. Nechápe. Jako propadl jsem tím plněním úkolů asi o 100 pohárků. Což není úplně jako dobrý, když se blížím k 16 tisícům, už mi chybí jenom asi 110, teda chybělo by mi, kdybych včera nepropadl.
ale protože když jsem jako plním questy, tak sice vlastně hodně questů bylo win, jenže mě to nikdy nedojde a jedu spíš na ten damage a killy, když vlastně to vůbec nepotřebuji. Tak děkuji ti na ní, že jsi mě zabila, protože jsem se zasekl vozeď. Ještě ani není na vyzkoušení ten flu, což je škoda, ale tak to asi přijde s tím novým broupásem, až bude fakt jako přidaný ve hře. Zavedle i to, že vám nemůže padnout z boxu dřív, než dosáhnete v broupásu 30, což je teda taky zajímavý, ale jako asi si ten broupás koupím, protože na konci broupásu bych na ní snad měl mít, protože bych měl dostat 90 gemů, doufám teda, že to zůstane jako to bylo teď, že jich padne 90. Protože jestli jo, tak se ho budu moc koupit, sice až na konci, až vyberu všechny ty gemy, ale rád bych ho, protože ten mi přijde fakt super. Jako ta kolec mi přišla dobrá, když jsem ji hrál, tak už mi až tak dobrá nepřijde jako. A tak jako, teď mám všechny chromatik, což je super. A štve mě, že mi nepadla žádná legenda hrozně dlouho, prostě, že mi sice padly 4 panáčci minule v tom unboxingu, který pokud jste neviděli, tak bude tady nahoře v kartě. Možná bude na druhé straně, to nevadí. A tam mi padlo dost panáčku, takže se určitě podívejte. Jo, tak Bibi a FK. Ne, Jin. Uni. Jo, možná jestli to není, že třeba zničím tu svoji zeď, nebo... Ne, no, tak to mi úplně nevyšlo. No, tak si dáme hodzon, protože tenhle je docela přes zeď, ten by mohl jít. Je tam jenom jedna zóna. Mám tam za úkol totiž vyhrát 5 her od hodzonu. A dlouhá je proto těch, když jméno Sprite Man TV. Jo, přijďte, ne, tyk, běž pryč, ne, wow, dobrý. Jako jsem rád, že ten jejich search jako tamhle vyskočí, vylepší se a jako pak na nás nejde, nebo jo, už jde, aha, už je po mně. No jako, jestli tohle nevyhneme, tak je to hodně blbý, ale vzhledem k tomu, jo, dobrý, stěl jsem to. No tak to se mi fakt povedlo. Já myslím, že fakt mi ten brovel jde. A je to win, winner. Sproutův dinner. Palmu má na hlavě a kolečka na nohách. Okay. Hodzon je dobrý teda na tohle sprouta. Jako vzhledem k tomu, že jsem rank 10, tak o, underdog, jsem pod psem, super. Tak doufám, že vyhrajem, protože z toho pak může padnout, myslím, že až 12 pohárků. No, tak to je pohoda. Místo 8, což je hodně dobrý. No, já vždycky jako tady zabijím ty lidi, aby jsem nechodil, ale vůbec nechodím do té zóny, aby jsme to dostávali. No, tak mají zpravdu, ale nemají dovolenkáře. O, pozor, paní, co tady je, zapálit. No, to je ta nová, no, ona už tak nová není zase, když si tak vezmu. Ale je super. Tyve, proč jsem sem dával tu zeď? To mě to nevadí, já můžu nahitovat a oni mě ne. Jo, dobrý, je po ní. Běž pryč prostě. Tady zapalovat nás nebudeš. Já hořím, dobrý. No, jako je to víc vyrovnaný než minulé, zatím vedem, což je super. Já nevím, jestli ta olejová skvrna tady vydrží pořád, vypadá to, že jo. Jako, je škoda a není. Jako, je škoda, že to může zapalovat jenom ona, já vím, že ona má čistý oheň, ale třeba kdyby tam prostřelil kolt jako náboj, takže by to třeba chytlo, jo, jako jak to je ve filmech, že prostě střelej do benzínu a chytne to. Tak jako bylo by to super, ale zase by to bylo taky dost blbý, kdybyste se mohli zapálit sám třeba. A je tam další win. Takže jako, co to jo, hodzou. Na Sprouta je dobrý, kor tato mapa, kde je jenom jedno místo, a vidíte, 12 pohárků jsme sejeli. No, tak to je pohoda. Zatím nevedeme, máme 1%, i když jsem se ani nevšiml, že by z našeho týmu tam někdo byl. Já jsem hned jsem hodil stěnu, takže jsme tam nemohli. A Sprouta mají taky na zdarhochu. No. Ne, on tady zastavil cestu, já jim taky teda, ale on mi zastavil, když jsem běžel do keře se healnout. Jako myslím si, že by nebylo špatný kombo, třeba Rosa a Sprout, protože Rosa může dávat keříky, Sprout se může v nich healovat a Rosa, když má star power, tak myslím, že taky. Jo, to je naše na ní, já si říkám, co tady lítá za dron. A jako byl modrej, ale nedošlo mi, že vlastně... Když je modrej, tak je náš a ne protivníků. Tak co však zvládáte? No moc ne, jako umřel jeden, druhý jako má 200 HP, přišel jsem já, už jsem taky mrtvej, takže jsme fakt super tým. Jako vedou, ne o tolik, teď jsem omylem hodil zeď, i když jsem nechtěl, teď mě zabil Sprout, vůbec nevím jak, takovou jako letěla doprava a najednou mě zabil, když já jsem byl úplně jinde, super. Jako to jeho bouncování je takový zvláštní někdy. Jo. Nice. Rychle to zabila a rychle,
Jo, aha, tak oni už mají dvakrát víc jak my. A to mi nevychází. Což úplně jako nevyhráváme, bo jako... Doufám, že to ještě doženeme, jako když by nás teď tady nechali, jo, a nezabili nás. Což jako asi nevíde, protože... Jestli umřu já, tak jsem mrtvej. A je to tady. Congratulations. No, jako už jsme dohnali. Máme 84, oni mají 88, ne, oni tam jsou dva, no tak jsme prohráli. To je naši sušení mrtví a je to na mě a já úplně jako nezvládnu jsem dát tak rychle. No tak, první prohra, zbývala minuta do konce, což je ještě dlouhá doba. A kdybychom je zabili, tak jako bychom to ještě mohli stihnout úplně v pohodě. No, zase vedou, ale to je teprve rozjezd. To je blbý, že my se tam ani nedostaneme. Jsme furt stejný tým, ne, přišel nějaký youtuber. No, tak to ať jako mě může sdílet rovnou, já jsem taky youtuber, spíš jsem streamer. Tak co je? Umři. Ne, tak já umřu, super, děkuji ti, jsi moc hodná. Sandy. Ne. No, dobrý, zabasí mi. Jo, tak teď jsem zabalený Google do té stěny. No, tak tohle už rozhodně nevypadá vůbec na win, poprvé tý předchozí hry. My máme 1% a oni mají 70, 80 už. No. Tak, tahle hra se opět nevyvedla, ale myslím si, že pro tohle video by to bylo všechno, pokud se vám video líbilo, tak zanechejte like. Pokud chcete, můžete kliknout dole pode mnou na tlačítko odběru a přijďte někdy na můj stream na twitch.tv/spritemantv, máte odkaz jako vždy v popisku. Mějte se a čau!